Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás v Praze ve Vysočanech. Je tu pro vás na prodej byt o dispozici 2+ KK, který se nachází ve čtvrtém na zemním podlaží. Byt je dlouhodobě pronajímán spolehlivým nájemníkem. Pojďme na to. Tento byt je ideální na investici, anebo jako startovací bydlení. Pokud se vám líbí, tak mu určitě zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Ještě dříve si ale můžete celý byt projít sami díky virtuální 3D prohlídce. Budu se na vás těšit.